Máme dnes tolik informací zdarma ohledně vztahu a přesto se skoro každé druhé manželství rozpadne. Proč tomu tak je? Pojďme se první podívat, co reálně říkají data o rozvodovosti v České republice. Podle Českého statistického úřadu vyšla rozvodovost v roce 2024 na 40%. Nejvíc rozvodů, zhruba čtvrtina, se řešila v období 5 až 9 let trvání manželství. Nicméně průměrná délka manželství v okamžiku rozvodu vychází dlouhodobě kolem 13,5 roku. Rozvody se velmi často dotýkají i dětí. V roce 2024 tvořily rozvody s nezletilými dětmi zhruba 58%. Rozvod tak ovlivnil více než 19 000 nezletilých dětí. To je šílené číslo, když se nad tím zamyslíte. Proč tedy informace o tom, jak má fungovat zdravý vztah, často nepřerostou v dovednost a reálnou změnu? V psychologii změny chování existuje dobře popsaný jev. Lidé často nedělají to, co sami chtějí dělat. Česky se tomu říká mezera mezi záměrem a chováním. Každý v dnešní době ví, nebo si dokáže dohledat, jak se zdravě stravovat, jak mít cvičební plán, jak by měl vypadat vztah. A výzkum ukazuje, že záměr a znalost sice chování předpovídají, ale zdaleka ho negarantují. Překážkou bývají únava, stres, návyky, prostředí, emoce a špatné spouštěče v reálném čase. To sedí na vztahy až nepříjemně přesně. Informace typu komunikujte, nastavte si hranice, pracujte s traumatem, řešte odcizení. Jsou k ničemu ve chvíli, kdy máte nemocné dítě, doma je ticho už 3. týden, nebo oba jedete na výkon a nedokážete si na sebe najít čas. V tu chvíli rozhoduje spíš automat, nával emocí nebo naučené obrany. Dobrá zpráva z výzkumu je, že mezera mezi záměrem a chováním se dá zmenšit. Typicky přes konkrétní plán, kdy a kde, průběžné sledování, jasné malé kroky a úpravu prostředí. Zjednodušeně pomůže nám méně teorie, ale více akce. Takže ano, poslechněte si edukační video, přečtěte knihu. Ale to nemá být vše, to nejdůležitější přichází až potom. A to něco reálně začít podle toho dělat. Na co je mi informace, že existuje nějaká nenásilná komunikace, když se nezvednu od mobilu a reálně si nejdu s partnerem promluvit. Jinými slovy, informace nejsou praxe a praxe je někdy dřina. Navíc nikdo nás systematicky nenaučil vztah žít a často kopírujeme model z domova. Česká studie ukazuje, že zkušenost s rozvodem rodičů souvisí s vyšším rizikem rozpadu našeho prvního partnerství a prvního manželství. Zajímavostí je, že i sociální nerovnost se do vztahů propisuje. Méně vzdělaní lidé mají vyšší riziko rozvodu. Říká se, že přetížení radami nás může ochromit. Když je možností moc, lidé často volbu odkládají, zjednodušují nebo raději neudělají nic. Když máte 30 správných doporučení, snadno skončíte u nulové praxe. Vidíme to kolem sebe, je tolik knížek, tolik kurzů, ale co si vybrat? A právě tato myšlenka stála za vznikem našeho programu, abychom vše sjednotili do jednodušší podoby. V párové terapii koluje číslo, že páry čekají s návštěvou poradny v průměru 6 let. Větší studie ale říká něco jiného. Většina párů přišla do 2 let. Přitom by stačilo tak málo. Nejdůležitější je prevence. Kdo chce pevné zdraví, dělá proto každý den nějaké kroky. Nezačne zdraví řešit až ve chvíli, kdy přijde nemoc. Tak by to mělo být i ve vztahu. Proto má smysl účastnit se podpůrných programů a aktivně pracovat na vztahu dřív, než je čas na návštěvu poradny nebo rozvodového právníka. Pro prevenci je prakticky nejdůležitější něco jiného než další informace. Například zavést opakované mikronávyky. Jsou to strategie, které pomáhají předávat dobré úmysly do akce. Konkrétní plán, jednoduché kdy, kde, monitorování a práce s překážkami. Z toho se dají udělat taková vztahová hygienická minima. Může tam patřit třeba pravidelný krátký rituál rozhovoru, který není jen o logistice. Domluvené pravidlo pro konflikty ve stresu, například kdy ho přerušit, kdy se vrátit,
anebo prostředí bez rušičů, třeba telefon mimo stůl. Zastavení a zhodnocení při náročnějších obdobích, jako narození dítěte nebo změna práce. Tohle je přesně typ prostoru u nás v Connecti, nejsou to jen další rady, ale skutečná struktura pro pravidelnou praxi. Pomáháme párům najít pravidelný čas, bezpečný rámec a nabízíme jednoduché vedení pro rozhovor a návrat k sobě. Vztah je největší projekt života, který často začneme spravovat až ve chvíli, kdy už jsme ve velkém problému. Protože možná fakt nepotřebujeme víc informací, potřebujeme víc praxe. A praxe vzniká tam, kde je pro ní místo.